3 odporúčania pre autorov mobilných hier. Tak já se to ujmu jako první. První určitě je, že to, co baví vás, nemusí nutně bavit ostatní, takže když máte skvělý nápad, tak se prostě připravit na to, že to nemusí být zrovna dvakrát úspěšný. S tímhle vždycky počítat. A s tím souvisí druhá rada, že když teda uděláte něco, co už na storu je, jakoby něco chcete, dejme tomu kopírovat, tak to buď to, tak se snažte to udělat lepší. Ať to není jenom další stejný port. Já dám takovou radu spíše lidem, kteří přemýšlejí, jaký obchodní model zvolit. Že když se rozhodnou třeba to free to play, tak je potřeba dopředu promyslet celý ten in-game obsah. Přizpůsobit ho tak, aby ten vývojář donutil toho zákazníka utratit peníze, protože když ho tam plivnou a ten hráč projde tu hru jako nůž máslem, přičemž ani neutratí ani dolar nebo cent, tak je to špatně, že jo? Protože on je spokojený, ale vy za to nic nemáte. Takže udělat to nějak, rozmyslet si to tak dobře, aby jste aspoň nějaké ty peníze z toho vytěžili. No. Není to jednoduchý, ale jde to. No. Z naší zkušenosti to jde.